Strana 17 prohlížím si třetí žlutý rámeček na této stránce a ten mi představuje typ příkladu na pamětné sčítání a odčítání. 232 000 plus 325. Takže pozor, 232 000 325, dali jsme to dohromady. A teďka obráceně 232 325 minus těch 325 stovky, desítky a jednotky jsou stejné, takže 325 minus 325 je 0, takže nám zůstane 232 000. Tady si to můžete ukázat, když tohle to dám pryč, tak mě zůstane tady stovky, 100 tisíce, 10 tisíce a tisíce. Tak, pojďme se podívat na třetí Cvičení přečtěte na hlas a vypočítejte tak dobře. Já začnu číst na hlas a vy vypočítáte 745 tisíc plus 15 rovná se 745 15. Pozor na tu, tady na místě. Na, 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 v řádu stovek musí být nula. 425 tisíc plus 150. 425 150. 526 230 minus 230 rovná se 526 000. Tak, já si myslím, že nic těžkého. Nyní si na chvíli přerušíte video, vezmete si tušku a papír, vypočítáte a potom si video znovu zapnete, protože vám ukážu řešení. K video jste si opět zapnuli. Já se za, já zapínám řešení, kontroluji své příklady a teďka vemte si papír a já diktuji výsledky. Začínám u, OUB. B, jo? 826 478 584 tisíc, 25. Tři příklady u C. 623 087 623 870, 934 000. A D? 355 591 714, 764 000. Tak měli jste správně, já si myslím, že pokud jste se nezamotali do desítek jednotek, tak ty chyby by tam neměly být.